Co, Maru, je tam teta Pája? Je tam? Ukaž mě, je tam, dívej, tam je. Je tam teta? Je tam teta Pája? Kdo je to? Ahoj. Je tam teta Pája? Je tam teta? Je tam? A udělej teď halo, halo. Udělej ahoj, teto. Ahoj. Je tam teta Pája? Je tam? Je tam. Je, že? Maru. Udělej halo, halo, tetě. Zavoláš tetě? Teto. No? Zavolej tetě. No? Udělej halo, halo. Maru. A dáš tetě pusinku? Dáš tetě pusinku? Dej pusinku, tetě. Dáš? Dej pusinku, tetě. Dej pusinku. Dáš? Dáš tetě pusinku? Kam jdeš? Spadneš. Spadneš. Co tancuješ ty? Tak stačilo? Už nebudem dělat halo halo s tetou? Ne? Teta? No, je tam teta, že? Ale prosím tě. Tak čau, Maru. Čau. Čau, Maru. Ahoj.